Milí diváci, vítám vás ve druhém partu na hru Battlefield 4. Mě jmenuje Sklerev a nyní budeme pokračovat tam, kde jsem v minulém videu skončil. Tak, pokračovat. Uvidíme, kde nás hra vykopne. A co se těším, na tady tu hru se těším, prostě... Ano, vidíte, jak jsem byl v minulém videu. Zase ten loading. Radši bych koukal na černou obrazovku, kde běhá kolečko dokola a dokola, než abych koukal na tohleto trapný video. Když si to vypnete, zapnete třikrát a už vás to prostě štve. Furt je to stejný video. Už jsem dávno mimo loď jsem a koukám na to, jak mi tady povídají, co mám dělat. Je to trapný. Sadím se, že i ten loading by byl rychlejší, jak je prostě čekají, než ta cutscéna projede. Skipovat se to nedá. Vidíte, když jsem dal escape, probíhá na čítání, čekejte prosím, vlevo dole. Já nechci čekat. A na čítání neprobíhá určitě. A jestli jo, tak je to špatná hra. OK, já budu velitel, no. Děkuju, že na mě vkládáte tu důvěru. Zklamu vás. Teda vlastně nemůžu, skripty mi to nedovolí. Nebojte! Nesklamu vás. Skripty to udělají za mě. Teda naopak. Já vás budu chtít zklamat, ale skripty to zneonotí. Takže vlastně vám pomůžu. Ale já nechci pomáhat. Nechci. Dělej se načti. Já nemám na video celou hodinu. Koby zase... Probíhalo video čistě jenom o loadingu. No dobrý, no tak to už by stačilo. Už by to jako chtělo naběhnout. Už by se to hodilo. Bože můj, to snad to nebude jako předtím, že budu zase muset vypínat natáčení a ono se to hned vypne. Ta zapne. Sakra, co to říkám? Zapne, jo, zapne. Bože, už ani nevím, co říkám. Probíhá načítání. No, tak počítejme s tím, že opět vyskytl se někde nějaký problém, takže já video stopnu a to se za vámi vrátím, jakmile to naběhne. Tak a jsem zpátky! A jsem před tutou... vysokou, obrovskou budovou, kde jsem minulým jednou provokoval ty strážníky. No, sem to nemá cenu chodit, sem se podíváme později. Nuceně samozřejmě, že jo, zase hra nás k tomu dokope. Takže teď běžíme tam, kde skončilo minulé video, k tomu výtahu. Ježiš, taky byste se neposrali, vás zabil ten čudlík zmáčknout. Ou, on je postiženej. Ah, už nešilhá. Tyhle, co to bylo? Mu ty oči ujížděly. Tyhle, už zase. Tyhle, on čilhá po té zbrani. No, já si dám tady pivko. Co tam je? Co to máme? Je tam z nějaký pití od DICE? Bakis? Nevím, asi neumím číst, no, tak já tu zbroň vemu. I frajere, by ses taky zbláznil, co to podržet ještě díl. No jo. Klepnete do zbraně, ono to udělá nějaký zvuky, už to je pravda, že to je napití. Tak zmášním ten čudlík a jdeme do patra, do správného patra, a co je tam? Jo, to je odraz. Z čeho ne? O, oh, ty vole, ty debile, ty jsi to posral. Ty jsi viděl někam úplně. Ano, právě jsem mohl vidět další fail, jakož se tam normálně má ukázat vnitřek toho paneláku, jo, on tam bez toho normálně nepodlaze, normálně jako nelevituje. Tak máme první fail. Bingo. Další možnosti? Moc možností nemáš. Vidíte? Také by se to tam objevilo. No jasně, teď se posranej. Teď se bojíš, teď míříš. Cip. Oh, to je úžasný. Oni vám tam v té cutscéně dají zbraň. Protože si v zápětí tady hned vyměnili. OK, útočná puška, no.
We want it. Tady toho Rexíka nechci. Sniperka je ultimátnější. Tak. Hotovo. Let's go, bitch. Tyhle, tady se vždycky laguje, to nemůžete nahodit ani jeden kulomet, ani jednu zbraň, nic je to vždycky. Ne, nemůžu přepnout ani. Prdele. Co to bylo za rány? Nic, přebijeme. To já nevím, jestli to laguje jenom nějak zapadně. To tak vždycky trapně laguje, když přehazujete. Tak když si změníte zbraň, tak potom to nechce. Ah, je tam cip! Nejlepší je, že je vlastně tady ten dalekohled, je když podržíte kvéčko. A dost často se mi stalo, že jsem vždycky jakože místo, abych to kvéčko podržel, jsem se to nějak blbě dotkl, označil jsem je, takže místo, abych já viděl, kde jsou, tak jsem dal povel, aby stříleli, takže když jsem chtěl být tichý, tak se to totálně pokazilo a byl z toho totální rachut. Tak pojď se řízni tady našeho brata. One down. Tady jsem ještě nešel. O, to je fikaný. Zadní vrátka k barmanovi. Odkud, kdo, kde mě vidí? O, Bakis, jo, je to Bakis. Vybuchující lahvy. Tak se vám označují objekty, které můžete vyhodit do povětří. A způsobit tak velice, velice malou újmu na zdraví nepříteli. Tak jo. Jak já bych to viděl teď, v této situaci, jak bych se zachoval? Nejlepší asi bude vyběhnout nahoru, já minule jsem to vzal venkem, ale vyběhnu nahoru, pokýlím to tam a uvidíme, jak to dopadne. Tak tady jo, ano, cutscénka, nemusíte nic dělat, on vlastně také jenom pářen proto, že to má se předem daný. Jo, takže náš plán pomalu selhává. Tyhle, teď si tam za tebou přímo vstupujte do mě jenom do mě střílejte. Ta, naopak, ne, do nich střílejte, do mě vůbec nestřílejte. Teď mám taky všichni oči, určitě mám. Ta postava má určitě všichni oči. Ty bo, tady jich je. Pěstí do nosánku. To zabírá vždycky, že jo. Dříví. Rychlý výpad. Židoslavici. Dělej, kraj se, kraj se. To tady nějaký ostrý. Proskoč to. Kde jsem? Ne. Nemůžu utíkat, ne, lehni. Klidek, klidánek. Tak, paráda. Klidu, šušu, jdi pryč. Tady rozjímám. Tak, paráda. Máme hezky 100 životků a můžeme mít veselé fely dál. Tak. Party. Claymore. Tak ten vůbec nepoužívám, ale když mi ho nabízíte, jak rád ho vemu. Tak, on zase ten debil, než tam potom bude párat ty dveře. Tak asi tady mezi tím dám Claymory. To, že tuším, mám takový tušení, že oni přijdou. To je fakt praská nějaký sklo. Cože, ty Claymore máš nějaký špagáty, jo? To jsem nezažil teda. No tak je to přece reálná hra, tak já tam budu věřit. A děkuji, tvůrci z DICE. Nyní jsem zas o něco chytřejší. Balonky? Yeah! Budem střílet hliněné holuby. Tak my střílíme i skleněné nádoby tady, vysvětlá. Rádoby. Rádoby, nádoby. To dole. A sakra, to je zlý. To mi povídej, vole. Jo, on se s tím páči. A nebylo by snaží přeskočit? Jako, já nevím, já myslím, že bych to zvládl i s jednou rukou. A nebo tím Claymorem tady to sklo rozbít? No, teď jsem skrz. To je debil. Co tam s tím byl? Máte ještě 3 dny. Fakt to, že jsem nikoho... A tady. Slaňování. Je čas.
Ty vole, co to je? Nic nevidím! Zabití družstva, musím se takhle někoho zabil, to by byla náhoda jak pest. A co ten Claymore, jako ty tam jako jsou daný proto, aby se tam utíkali vyžidí. Co ty mě dělá srandu? Hele, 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 hele. Jeee, bum! Ale helí. Pojď, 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 pojď. Ale hnu. Takže Claymore je k ničemu. Teda vlastně já to říkám jenom. To je parchant. Počkej, až přiletíš. Jasně, mám jo. Neboj se. Tebe bych se ani nespoléhal, že je dostaneš, ty. Oh, on se sekl. Já tam se nesekl. Cs, kne pohodáře. Hej. Jaký grázel. Jo. A jak se tam dostal? On ho nechal projít. Ty jsi ho nechal projít, jde tam. Což jo, jak se... To přeskoč. To je kamarád teda, tam ten Irčan, nebo jak se jmenuje. Ještě nechá si jesem dosmrdět. Idiotka ta lama. Jili jak ho. A... Paráda. Zahraju si hru a mezi tím se ještě naučím něco čínsky. Ale jestli to bude tak správně jako ty Claymorky, já nejsem odborník a řekl bych, že tam ty špagáty jako nemají být. To vypáčil ty Einsteine. Ještě to ale trvalo, jo pozor, to je těžký nějaký ocelový sklo. Ale my máme spoustu výbušnin. A navíc si myslím, že bys to tady přelezl. Vidíte, v kolika kacenách tam visíte za ruce určitě a z baráku tam padá, chytil se řím si, přežil to a to nepřeskočí tohle. Tam s tím musí párat, jak MacGyver. Bych se z něj zbláznil. Jdeme správně, předpokládám, že minule jsem běžel nahoru a nic. Nahoru si běží až potom. Halu. Tady někde musí bouchnout něco. Tady vlastně neměl bych předpovídat. Kazím dojem. Ah! Jsem se lekl. Faja! Ohýnek! Mein Gott? Přísal bych, že říkal Mein Gott, ne My God. Mein Gott? Kdo z vás je Němec? Přizně to. No? Jeden z vás je nácek. Tak jo. N, ten, ty, ky... Co? Je tam ještě třetí Němec? Uni! Jsi jasnej? Ty Adolfe, puste mě na něj! No super, tam můžu ani položit. Vždyť chodím se zbraněm a tak... Blbeček tady s tím. Oh. Chudák jeden. To je kurva skvělý. To si píšete, kurva skvělý. Nejvíc skvělý jsou ty budovy, že? Je to jenom obrázek. Lepšte ho, to neřek. Tak toto jsou 3D modely. Myslím, že tvůrci zdá, že se s tím modelovali hodně dlouho, jelikož je to přesně v měřítku 1:1. A odchylka výšky a rozměru a vlastně celkového věmu té budovy je pouze 1%. Všechno se může lišit jednou prasklinou, třeba na celé budově. Vidíte, jak se ti s tím frajeři dali jako dost práce? A určitě to není obrázek. Určitě ne. Je, já jsem ti taky vděčnej. Chudák se nemůže ani pohnout tak. Go, go. Šampáň! Šampáň! Co to je? Šampáň. Já umím číst, šampáň. Staňte se na střechu. Tak jo. To beru osobně tady ten souboj. Schválně, jestli umím běhat rychlejší než vy. A uni! Já tam budu první, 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 dělej, utíkej, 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 utíkej.
počkat. Vlastně normálně se dají rozstřelit. Uí. Ale asi to nic neudělá. Tak teď prozkoumáme, jestli se opravdu oba dva roztrhnou stejně, naprosto stejně. Lízup, lízup. Jo, jsou totožní, oba. Takže destrukční skript zase opět, co jiného bychom čekali. No my se vyběhneme na střechu, tam to všechno rozsekáme nádry. Je tam frajer? Ale mezi tím začneme skenovat. Musím si dát sakra bacha, abych to zase jako nezmáčk omylem. Omylem schválně třeba. No. Je tam asi ještě o 50 miliard víc, ale... Teď proběhneme na frajerka takhle pěkně. Jedno milí. Tak jeden leží. O, tady jsme byli vevnitř. Tam jsem ale vůbec nechtěl. Tady tady ještě někde. Oh. Jo, paráda. Výkon funguje. Takže teď máme dvě možnosti. Buď to také se proplížím. Potom to vystřelím já nějak zblízka. A nebo dám povel střílet. A až řeknu teď, tak se to tady začne mydlit. Teď! Tak jo, a já jsem na to neukázal. Neukazuje se. Aha. Tak se to začalo mydlit. Teď, když je člověk nejvíc potřebuje, tak máš nejvíc práce, že jo? No jo, ta Korejka, nebo Číňanka. To je tam zmákla teď, nevědí, co by dělali. Chabla, chabla, bla, bla, bla. Nejednou rozumíš, ty debilost, co? Jsem po tobě chtěl střílet, ale tak jsi nestřílel a teď nevíš, co bys dělal. Ty jsi to přežil, ty jsi grázl. Enemy, to mě vůbec netrápí, nějaký enemy. Já jsem tady u svý helikoptérky a konec. Tak, my to tady mezi tím vyčistíme, celý tady to pole. Jo, dobrý, černý už je u nás. Tak, už je u nás i ten děda. Já mám tu pušku opřenou, oni do mě střílí a kamera jako... Brrr, Harlem Shake. Co to jako je? To jsem si stěžoval a budu si na to stěžovat. Neustále. Tyhle, ty mě taky piješ krev, ty. Si myslíš, že když máš zbarit se s nějakej machr, ti to ukážu, kdo dělá správný frajer. To mě naučil Call of Duty, ty srabe. Jedeme to, to je rapper. Tak ruce, jak je pěkně, ruce, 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 ruce. Zbraně, ruce, ruce, ukáž tam ty ruce. Prosím tě, jakoby se to bez mě posral, kdybych tam nebyl. Prostě tak tam jenom přijdu a udělám papa. Tyhle, ti otevírám dveře, že tam ještě se na mě otvírá hubu dědek, tam mě řve. Arogance, si ty dveře mohl otevřít sám, ne? Dobře, mu tak. Skorumpovaný žid. Nikoho nevidím. Takže je čas pro skener. Jako až takhle, jo? Tak... V tom případě s tebou nechci mít nic společného. Tak... Ne, granáda! Ne, já... Tak to je první úmrtí. Předpokládáme, že z 50. Let's go, let's go, let's go. Boom. Oh,
Bacha, už se blíží. Nějaký granády nemáte, nic neexistuje. No počkat, já mám granáty. Bitches. Ty on na ten granát ještě běžel, pé, na férovku. Bych se z něj zbláznil. Byl to flash. No jo, tam to kropte. Tak jo. To je čas to tady pěkně vykempit. Ty vole, netrefím se jo, netrefím se, chceš mít, že se netrefím? Skrz plech. Tak ještě jeden tady zbývá. A pak máme další židy. No kde pasíš, nemusíš se nás bát. Co ti znám básničku, já ti dám čokoládku, jako pan Strejda Mikuláš, hele. No a tobe nedám, ty po mně střílíš, ty jsi zlej. No, kde pasíš. Ty a nic. Jste mi snad namluvit, že jsem se netrefil. To mě kropí. Sakra, to je ta výbušní. Fuck you. Ty to je ten samej, co jsem před chvilkou zabil. Už je tady zase. Ten to zabal úplně. Propadl vnitř. Chamalama, tady seš. Kde je Mikuláš? No scope. Au do prdele, teď nesmím umřít. Takže už by to bylo trapný. Tak jo, je čas. Nebudem tady machrovat se snajperkou. Je čas na nůž. Tak, maso nakrájíme na hrubo. Jako Jirka Babica. To mi nemusí říkat, vole. Jste se ani nehnuli z místa, jsem tady se vyčistil já, to řekne, je to čistý. Cože? Krabice se na mě nalepila. Zlá krabice. Moc mě zajímalo, kolik lidí při tadyto mém videu vnímá vůbec ty texty. No to nevnímá ani poprvé teda. Jelikož dělám kraviny. Aaaa! Ty vole, co to bylo? Obrazek se proměnil normálně do pole, že jo? Já jsem řadil vzduchu. Mám padák, můj dám už předem. On se podřízl, jasně. Vlastně se rozbil zem. Se podříz. Je to jasný. Takže nejdřív obrázek. A jakmile jste u toho nějak blíž, tak se to vyrenderuje. To nechápeš. No, ty to možná chápeš, ale nechám. Jasný, šetří to. Máš počítač, protože je to obrázek, to je jako nic, ale... Tak jsem takem zajímavý, že když padáte, jak se to změní. No jo, zase to musím zmáčnout, já lemry. Umí tady střílet z pistole, mistr světa v přežití. Všemožný bojový umění umí, ale nakonec jsem umí zmáčnout tlačítka. Teď jsem vůbec tu pomačkal absolutně všechny. Pohlaď ho, pohlaď mu plešku. Ve výtahu má klaustrofobii. Tlačíš vejšky, jo? V tom případě se divím, že jsi tu celou hru přežil. Nefunkční displej. Tak jdi. Jdi. Se plíží. Let's go. Neslyším, do toho prskáš, ty cipe. To by to nějaký výbušní, kdyby to chtělo. Nějaký granády pěkný. Tyhle, jsem posral. Tak rázel.
Musí utíkat. A granát! Se nám to mírně sekl. Prostě ho zařízni. Nějak vám klesly FPSka, je to zlý. Tak ho zařízni, cože? Dej celou dobu mačka na to pitomý tlačítko. Celou dobu. Jo, prostě se to buguje, fakt jako tyhle ty nože na blízko to, než tý hře dojde, že se zmáčkl tlačítko, že byste rádi někoho podřízli, tak uběhne půl století. Což je teda sakra dlouhá doba. Během toho se stihne spousta věcí. Tyhle, on se teď se musel otočit. Já se z toho... Teci. No nepovídej, že to je nemožný, když jsem tam vypout. Na vás kašlu. Oh, zadní vrátka, jo. Jo, takhle ty. Zadní vrátka. Čiž to je hudba tam hraje, kdybych to já míchal v FFLku. Jeden dole. Tak mě vykrej. Tak teď potřebuji rychle naběhnout sem. Dostal jsem všechny, grázle. Nic to bude taková sranda. Ježiši, zas odsaď. Bože můj. Tak teď to bude presto. Povel, no. Zabít. Zdělám tady, obejdu tady toho se zadníma vrátkama. To jsi nečekal, co? Ty frajere, že sem přijdu. No jo, vem si ten jeho přívěsek. Dej si ho na klíče. Nebo si ho pověs nad postel. Cože? Zabijeme. Ještě tady toho frajírka. Teď jsem slide do novej. Novej mladý, starý blbej. Je to čistý? Není to čistý. Tohle je nesmrtelnost. Level 5. Tak opíchni! Tady ty zvuky efekty se nevyplácej. Ještě se tady udusím svojí vlastní slinou. Tyhle, pojď. Hoď je tam, hoď je tam. Tyhle. Whee! Popadaly jen ty mrtvoly, cože? Jako to helikopter někdo sundal? Nebo to stačila tady na Claymora? Claymory? Claymore? Já nemůžu střílet. A, už můžu. Ne. Ty chci slyšet...
Tu klejmorku nejde vystřelit! Střeli mimo, je to cajk. A na ní nemůžu vystřelit! Co to je? Proč na ní nemůžu střílet? Chci odpověď. Já žádám odpověď. Předpokládám, že mi to nikdo nedá, takže jo. Je hele tank, tak já skočím sem, jo. Tank mě nevidí a to je naprosto cajk. Je hele vojáci, tak já je zabiju, jo. Tak, jdeme dál. Rychle utíkej. Hele voják, to je debil, čumím paní kaminám. Rychle utíkej, utíkej. Je hele vojáci. A to dlabu. Je, tady jsem ještě nebyl před... Tady jsem předtím nebyl. To fajné. Srábku. Ty vole. Ten tančík jako tady někde chodí? Jo, on je tamhle, aha. A on mě asi vidí, co? Teda jako vidí. Má tušení. No to je jedno, aspoň to můžu pohodlně sejít dolů. Přiznej si, to se ze mnou netrefíš, ty lamerózo. Co to bylo? Pej, jak zařval, ty. No to ne. To není vtipný. Tak kde nás to asi vykopne tentokrát? Vám, že ne v té budově, to fakt ne, to prosím vás, už ne. Už ne. Tady. Ne, neslyšel jsem to. Je hele tank, tak jdu sem. Čemu to jako teda potom? Člověku chce zaříznout? Než ta cutscenka doběhne, to trvá půl hodiny, mezi tím někdo zastřelí. Bych prostě k němu přišel, udělám fik. Je dole. Trvá to ani ne sekundu, běžím k dalšímu fik. 50% zdraví pryč. Máme všechny podříznutý. Ne, také on, než se tam s ním vykuchá, vypárá, nevím, stáhne ho z kůže, vykostí ho. Tak prostě já se z toho můžu zbláznit a ještě přitom umřu. Gráza jedna, gráza dva. Co to bylo, tam pan naskočil. A zaběhu ty frajere. Je, on se najednou zastavil a počkal na můj nůž. Přistál bych, že to dělo texturu, bylo skrz tu stěnu. Funguje Claymore i na tebe, ty cipé. To je jedno, chtěl to C4. Machá, je tady jeden frajer. Tady válí sudy, jo? Tady zuří válka, tady střívám, on si ze schodu válí sudy. Chtěl bych mít jeho pozitivní energii. Jo, aha, já myslím, že to střílí po mně, to je zase jenom skrypt, že prostě to tady bouchne. Ať, že to spadne za jakoukoliv cenu tady prostě. Kuk na strejdu. Ty mě budeš provokovat, teda dlouho nebudeš provokovat. Kuk. Tak, jseš dole. Tak, jeden skok do úsměvu. Kam utíkáš? Tak pojď. A druhý skok do úsměvu. Je to čistý. Všechno čistý, vyžehlény, vyprány. My jedeme dál. Nedělej, že jsi udejchanej, tyhle do vysílačky prdí. Jo. Myslí si, jako, že mu mám věřit, že tady něco dělal. Jako. Krysa. Co tady krysy? Ne, odkud
vyběžil z toho domu. Utíkej, chlapče. Aha! Nebo já tě nepronásleduju. To auto se tam skipnulo. Teda spawnulo. Bože, skipnulo. A to jsem přišel jak. Jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Taková hypnóza. Dáš mi veškerý svůj majetek. Nejsi v hypnóze. Moje jméno neznáš. Ne, kam utíkáš? Seš mi hypnóze. Zůstaň. Ne. Teď jsi to pokazil. Chudák. Usnul. Nebo je mrtvej. Nebo simuluje. Už jsi zpátky v hypnóze. Dáš mi veškerý svůj majetek. Přesuneš na mě. No, když se na tebe tak koukám, radši nic. Jdem dál. Já nejsem Američan. Tak nějaká slepá tvé kouká opět kam jenom. Jsou slepí a jsou v knihovně. To nechápu. Huma, huma. Pojď, označíme to. Aha, tak já držím kvéčko a ono nic, ukazuje to jeden náboj. Ale vůbec se jako nezaměřuju. Tak jo, ještě se prostřílíme tamhle dál. A potom bych mohl video ukončit. Předpokládám, že i teď to bude zase dost dlouhý. Okay, let's move. Tak jedem. Běžíme. Pojď, já jsem si tady naskenuju zase všechno. Pojď, naskenuj to tam. Per to do toho svého přístroja. Rek, tyhle jsem jako nějaký pes nebo co? To bych říkal reku, ty. Ten tank vyřešíme. Dovol, abych ti opravil. Ten tank budu muset vyřešit já. Ty se zase jenom budeš někde prdět do kalhot. Počkat. Ten tank přejde potom tamhle, takže já ty výbušniny nakradu tady. We need more C4. C4. More C4. Tak. Já, yeah, I got it. Tak pojď ty, cipáku. Já tě nebudu vykukovat, ne, nesu blázen. Tak já uvidím, ani nemusím strčit palici ze zákrytu. A to je naprosto cajk. No pojď blíž, ty chytrá hlavou. Tak, teď máme dvě možnosti. Buď teďka nastražíme minu, nebo to uděláme takhle. Hej, čínský bratře. Stůj. S tím bych souhlasil. Bylo to amazing. Protože jsem teda tam ty dvě někde roztrousil. Tak, naplň municu. Pojď, naskenujem, kde jede. Tamhle, ty, jde po nás. Myslím, že ani neví, kde jsme, tyhle, už tak nás bude střílet. Být na nás nějaký keci. Tak a jedem. A Sylvester! Je to Roma. A to se počítá. Good job. Nic víc? Nějaký peníze třeba, co? Výplatu? Ne, nic. Vážně nic? Jo, počkat, si počkám. Ten skript.
To nevím, jak jsme tam s časem. Je půl sedmý, frére. Tamhle nahoře? Já myslím, že to je dole. Slyšel jsem někde troby hasiče? Že tamhle stojí ta loď, která si potom pro nás přijede. Jo, to je ta loď, co tady čeká na ten skript. Tak dělej, jak ten skript aktivuju, já potřebuji aktivovat. Jo, už je to tam. Viděli jste, už mi řekl, jdi první. Za chvilku mi musí říct ještě jednu věc. Tak dělej. Dělej, nastup do lodi. Má nastoupit do lodi, do lodi. A kde je ta loď? No kde je ta loď? Jak do ní mám vstoupit? Teď ona tam není. Tak co meleš? Lhát se nemá. Co tě doma neučili? Ty první. Vidíte to? Další fail. Prostě ty skripty nejsou navázané na sebe. Že jakmile teprve, až mi, jakmile sem vstoupím, tady ten objekt se rozpohybuje, loď sem přijede, teprve potom ten debil má právo říct, ať nastoupím. Jo, vidíte to. Vidíte tu dokonalost. Šuši, už jenom to řekneš, to ti klepnu. Že si to musím otevřít si ty vrátka, ty. Tak. Spokojený, už jsem na té lodi. A ty ženský se tam vzali jako kde zase, ty. Mezi tím si tam zaplatili nějaký štětky, když jsem tam došel. Je, medikopter 117. Zranění jsou na druhé straně. Tvoje těch lodí? Mega flashback. Blackout. A žádná vlna, jen to cáklo. Zabít elektroniku. Ale by tam z toho vypašili, že mu ta elektronika nefunguje. To je blbec. Mě jako slyšíš brek a nářek nějakých lidí, ale jsem tady žádný malý dítě neviděl, co tady brečelo. Jo, ta halka, ta holka. Ten chlap očividně něco bere. A já o tom nevím. Ty mi taky, já chci taky něco. Já chci zažít to samý, co ty. Nadíluj mi něco. A už konec. Tak jo, to bude taková ta trpná cutscenka, kterou uvidím ještě na tom dalších a dalších misích. Tak vlastně to bude furt jedna sama ta mise. Na samý video. Tak jo, já myslím, že to pro dnešek stačilo. Pro tohle dnešní, ještě jsem flákl do klávesnice. Myslím, že to pro dnešní video stačilo, snad se vám video líbilo, se tak, jak se vám líbilo to první video. Pokud máte zájem o další video z této hry, tak pište do komentů, lajkujte, případně dislajkujte, je to jen na vás. Tak a já se s vámi loučím a u dalšího videa třeba z této hry opět naslyšenou. Čau.